tebe konkrétně čínský yuan, a znova se mluví o tom, že Čína postupně, ale celkem svědomitě ho takzvaně internacionalizuje, nebo snaží se ho představit na globální trhy, a to tím svým tradičním způsobem, který někdy ani nelze vysledovat, že se něco děje, ale je beze sporu přítomný. Je to zajímavý příběh už teď pro nás, pro Evropany, pro tebe konkrétně? No, já myslím, že určitě. Protože ten yuan před 3 roky se s tím vůbec nesměl obchodovat. Vlastně v létě 2010 se udělalo, Čína povolila obchodování pro korporáty v yuanu, a od té doby ono to jako 1,8% globálního trhu není moc, ale je to prostě hodně jakoby z hlediska toho, že to jde z nuly. Takže pochopitelně jakoby růstové ty růsty meziroční jsou ohromující, ale je to zase z malého základu, ale jako podobně jako se nepoužívá dolar pro obchodování mezi Německem a Polskem nebo mezi Ruskem a řekněme Tureckem, tak asi nemá smysl dlouhodobě očekávat, že ten yuan nebude používaný. Nemyslím si, že se dolar ještě za našich životů nebude jedinou hlavní rezervní měnou, ale prostě je pravděpodobné, že ta čínský yuan půjde nahoru, a půjde nahoru o něco rychleji než rubl, protože to používání yuanu je zatím poměrně malé i mezi Číňanama. I tak to má nějak necelé procento globálních plateb, ale i mezi Číňanama to je zatím nízké. Třeba u rublu, který má zhruba stejný objem na globálních platbách, tak to používá zhruba polovina ruských společností. Takže jakoby u té Číny je daleko větší prostor, jak to dohnat mnohem rychleji, než u těch stále velkých rozvíjících se měn, ale přece jenom ne z největší ekonomiky rozvíjící zase světa. Andřej, co vy nebo drobní obchodníci? Samozřejmě, jak už Mirek zmínil, tak zatím je to hračka pro korporáty nebo něco, s čím si mohou a smějí hrát pouze korporace, ale přesto zase a znova se mluví o tom, že je to měna zajímavá z budoucností, takže jak na ní? Určitě čínský yuan, zase je to stále prostě měna jakoby pro obchodníky stále v plenkách. Pokud vím, pokud jsou mé informace správné, tak v současné době jako forexové brokerské společnosti, které nabízejí obchodování vlastně dolarů vůči čínskému yuanu, takže vlastně jako USD / CNY, jsou pouze dvě, a to je myslím, že Oanda a FXIM, takže právě ti forexoví obchodníci nemají takam moc možností jako obchodovat, jako než pomocí pouze těchto dvou brokerských společností. Jo, takže zatím jakoby ani v mém okolí neznám teďka nikoho, kdo by aktivně obchodoval právě přes tyto dvě brokerské společnosti tento měnový pár, ale jsem si jistý, že to se samozřejmě jako časem změní. Jo. Tak tam je ta výhoda, že tam vlastně jakoby je tam jeden trend, jeden směr vlastně jakoby toho měnového páru jako z čínského yuanu, vlastně USD / CNY vlastně pouze dolů. Takže zase je to docela, jak se říká, prostě oběd zdarma, že je to prostě jako jednoduchý ho obchodovat, ale těžký jako technicky pro toho tradera, jo, že ho nabízí strašně málo brokerských společností a určitě není vhodnej čínský yuan v současné chvíli na krátkodobé obchodování. Spíš takhle to dlouhodobě držet jakoby krátkou pozici na dolar a dlouhou pozici na čínský yuan. Takže jako je to spíš zatím jakoby vhodný pro dlouhodobého investora, ale pro tradera krátkodobého zatím není prostě lákavej. Tím jste možná zodpověděl na moji poslední otázku na téma yuan. Vy osobně na yuan chuť, abych tak řekl, máte? Já zatím ještě ne, já si počkám na něj. Počkám si, až bude nabízet jako vícero brokerských společností, anebo až bude prostě likvidnější v těch platformách, bude mít prostě menší poplatky, menší spready.